Takže čauky lidi, vítejte u nové série s názvem Team Fortress 2. Pozval jsem si tu kámoše, Tomášina. A zdar. Tak a ten už to hraje, jako dlouho to hraješ stále? 150 hodin, no tak to je paráda. Takže, co si vyberem? Můžeš nám to když tak vysvětlit a teď si můžeme pořádně zahrát? Tak, záleží co chceš hrát, jakože. Ty chceš hrát třeba, já nevím. Je to nejjednodušší, dáme náhodný. Zkus. Aspoň bude sranda. Jo, mohl bych si vypnout FPSka. Ať to není, nevidíte. Každopádně 90 FPS je úplně luxus. To teda jo. Doufám, že nebudu mít lagy. Ještě jedna kontrolou. Jo, furt to natáčí, paráda. To bylo jenom, jestli se mi to nebuglo zrovna. Se mi to někdy bugne, víš? Fakt? Jo, normálně ty FPSka svítí červeně a přesto to nenatáčí. A nebo svítí žlutě a prostě nenatáčí. A nebo jako naopak, že to natáčí. Plně lol. Však engineer 4 hodiny jsem hrál, jenom engineera. Jenom 4 hodiny. Ale tak jako, ty to hráš, že mnohem díl zase, že? Tak já jsem většinu vlastně, co jsem hrál, tak to byl Man vs. Machine, takže proti robotu. Jo. Jakože s kamošama, víš? Jo tak, počkej. To bude si standard. O, doufám, že mě uslyší do těch přes tady trnečko. Pokračovat. Doufám, že mě bude slyšet přes tady trnečko. Přeskočit to. Chviličku jenom. To na chvilku stopnu a zkusím, jestli na té nahrávce jde to slyšet. Nebo já teda jdu slyšet, to je jedno. Takže jsem zpět. Nastavil jsem to trochu lépe, ať to tak moc nejde slyšet. A červená? Červené zkusíme. OK. Aha, tak máš smlouvu. Fuuuuk! Tak aspoň dostaneš. Já jsem engineer. Prostě mechanik. Já myslím, že ti to trošku pomůže? Já si nemyslím. Já si taky nemyslím. Ale já rád mechanik. Jo, dostaneš. Taky dobrá Čechá. Počkej, promíchat týmy, lidničku. Proč mluvili sám, jde? To se to hraje. Hlavně nefak funguje. Shit, já jsem nestihnul promíchat týmy. No, nevadí, stejně to je to. Tak teďka vlastně hrajem Special Delivery. To je vlastně, že musíš krabicu přinést vlastně k raketě a když to stíneš, tak tvůj tým vlastně dělá. To je cena. Aha. No a samozřejmě tvůj tým musí sebrat ten tu krabicu. Udělám to samé. Někdo ty tady poměry se zapalovat jen. Parada. Píčmejde. Já mám takovou nějakou vylepšenou. Au. Tak jo. Bim, bim, bim. Au. Ty vole, to se si nevšim. Tak jo. Tak. No ale dostal jsem něco nového. Dostal si jiný trpěl. Pokračuji ve hře, otevřít? Otevřít to nemůžeš. Nemáš klíč na to. Zajímavé. Vypadají z toho pěkné věci, aspoň. Ale mám nový tenhle. Co? Novou zbraň tady. To už máš další dobu. Ale otevřilo se mi to až teď? Zajímavé. Co si nevšiml, se stává. Tak. A teďka zase ale vůbec tu hru neslyším. Velice zajímavé. Ty hraješ vůbec nebo kecáš? No tak komentuju to tak, že vůbec nic neslyším prostě. Co tohle? Já to stihnu. Ne. Vůbec to nechápu, ale jsem úplně v klidu. Říkám, prostě my teďka jsme u rakety, myslím, že to je. Jo, vím. No a, no, sakra. A my to nesmíme dát do té rakety, ten kufřík. No, vy nám v tom prostě musíte zabránit. To celé. Vy to musíte, anebo nesmíte? Ne, my to nesmíme dát. A my to musíme. Vy nám v tom teďka musíte zabránit. A to samé naopak. Vlastně, zaleží, kdo dřív vezme ten kufřík.
pěkně. Vlastně uprostřed to kolečko dole. Jak vidíš, tak to je ten kusík, tady tím přízi. Jaké kolečko? Dole, uprostřed, pod, jak vidíš, prosím. Jak se podívá. Teď už ne. Teď už to zmizeli. Taky ne. Vyraz. Že ta raketa prostě odletěla. Nestihli jste to ubránit. Jsem klidný. Kde seš? Nejsem. A seš. Nejsem. Kde seš? Vůj, ti nebude bohat. Nenašel, nikdo mě nenašel. Jo, jsme na stejné týmy. Hell yeah. Zůstaj na spamu, že? Na spamu. Na spamu, jo. Já vím. Tak co uděláme? Port nějaký? Tři? Můžeš zkusit. Já jdu k tomu kusíku a jdu a udělám žít. Teda, jsem se na to pokusit. Já potřebuji nějaký další heal. Já si dostanu, ne? Oh yeah. Erek? Dělej. Bohužel. Ale jo, dostali jsme ten kusík, to vypadá. Tak kam mám udělat výstup? U rakety. Tam se asi nedostanu, tak dobře. Tak daleko. Hodím to tu. No, tak daleko se asi nedostanu, to hodím na druhou stranu. No tady jsi, dobře, tady to ne. Musel jsem trošku. A? Tak dobře. Můžu to dobrání. Já jdu střílet. Střílet. Fakt. Nechci. Já mám úplně ten... Já mám kusí, jsem na tom, právě. Já mám úplně tohle. Nechci mít cítit. Ano, jsem s tu stable. Mami. Tamhle. Oh, takový... Spadnu jsem. Taký sniper. Však jo, tam jsou tři. Aha, tři. Dovolené. Ne. Ale ten portál evidentně funguje. Jo, portál jo. Asi jsem ho dal ale moc daleko, nejsem si jistý. Uvidíme. Musím ho když tak ještě vylepšit. Co si vezmu? No, zkusíme si zjistit. Takže, kde to je? Tady to je. Ten portál tady u mě? Ne, vlastně, když teďka... Když my jsme ho nestihli vzít, tak... Hej, ničí ho! Fuck. Ničí ten výstup ničí. Já to opravuju náhodou. Ale prostě... Ups. Ale musí to je zničit prostě. Jo, tak já jsem teda sebral kufřík. Což bylo štěstí, u mého málem sebral Pyro. Pokud se mi to povede, tak to můžu vyhrát. Fuck. Kde je ten spawn? Sakra. Jsem se ztratil. A vlastně, když někdo z nás upustí ten kufřík, když někdo upustí, no. A my ho nesebereme, tak on jakoby zmizí a zůstane... On se vrátí zpátky, on ne? On se vrátí zpátky, no. Jo. A potom si ho můžou oni vzít, no. Když se nesmí stát. A teď já jsem dechnu malem. A nechci umřít. Mami, a nechci umřít. Taky ten. OK, už to mám, už mám postavit. Ups, asi umřel. Už mám postavený no, ten portál. Už jsem umřel. Portál. Super, portál. A ještě tam hodím dispenser, abych se tam mohl rychleji healovat, protože tohle se mě štve. Tak, zkusíme. Heavyho. Ale tohle, co dělám, je fajn, ne? Fuck, zničili to. Zničili to ještě, ne? Ale zničí to. Oni to zničí. Ne! Prdele! Počkej. Oh, ale no tak, to je hnus. Viděl jsi? Jo. Nenávidím spajet, jo. Když jsem byl u toho kufru, jsem ho viděl. Taký kusek byl jenom a... A ze mě backstabnu. To je hnus to. To je hnus. Ty to byl docela dobrý stěr, ale... Teraz příště dostane rek, když se to nebaví. Ještě dostane. Když se tam ovšem dostane. No, jak bych chtěl backstabnout, ale měl jsem. Hej, držíme to zatím? Trošku, snad. Ale oni to brání líp, si myslím. Když se tam nedostaneme. Já teďka vylepšuju ten...
ten dispenser, takže za chvilku budu mít dobrý heal a ještě musím dodělat portál Lux. Ven. Nazdar, mediku. No, teď jsem mrtvej. Hej. Najdi mi nějaké místo, kam to můžu tohle. Kam to můžu postavit, ten portál. Jsem mrtvej, bohužel. Promiň, ale do tří lidí. Proti třemu lidem neumím bojovat. Nejsi profesionál? Bohužel ne. No, už mám skoro vylepšený ten portál na dvojku. Nebo na trojku. Na trojku. Na ten diska takovou. Jo, už mám vylepšený portál na trojku. Ještě vylepším... Aha, nevylepším nic. Ale jaký chceš předmět? Chceš nějaký předmět? Shit. To je skůřený pes. Co? Chceš něco? Nějaký item? Jakože mi můžeš dát? Aha, já mám dřív katapult, takže ti vlastně můžu posadit jeden item. Aha. Zázi, který chceš. No tak nějaký, který se mi hodí. Já nevím, co se mi hodí. Já ti hodím ten, nevím s tím. Ne, s tím, s tím. Víš co, počkej. S tím nemí něčemu, nějakou funkční věc. Víš co, počkej, chvilku, teď na něco u toho vrátit. Víš co, první dohranko. Musíme, na něco lepší. Já si tu hraju furt s tímhle, s portálem. No, my ti ještě prohráváme, jo, je to 2-0. Shit. Pěkný. Myslím. Hej, už procházej. Dobré. Yes. Bránili jsme rakety, sice to bylo těsný, ale nejsme. Jo, fajn. Jo, bylo to hodně těsný teraz. Oh shit. Well, asi jsem mrtvej. Tam je ten raketák. To jsem vůbec nečekal. To je, jest takový zhodný. Pojď, jde to. Aha. Ne, vydáš. Kde je ten borec, co tu měl postavený to? G? Jo, tohle jsem se hledal. Postavím to vedle něj. Úplně vedle něj. Au. Ne, takhle moc dáš, že se? Jo, takhle. Jej. O, nic, co? Teď nic nemám postavené, tak pojďte. Já nechodím přesto mě to tu někde souká tyhle do rohu úplně. No mě to přesně nepřijde, koukej. Se furt posunu tam a zpátky. Všechno tě vidím, jsem na zemna. Si to jdeš návod. No fajn, hotovo. Ještě postavím svůj. Nic, já jedna. Já mířím. Proč? Protože půjdu postavit jiný. Jako na jednom místě, či jsem tady jsou úplně zbytečné. A kam jdeš ty? No, asi si budu mrtvej. Tak mám ti tam jít pomoc? Já mu neuteču, on má ten na... Ale si ti tam mám jít pomoc s tímhle s něčím. To tak, to bych mohl, já jsem tím prohlédl, ne? A, oni jsou dobří, to nepůjde, takhle tak. Vy jste byli v podstatě si dali na spawnu, vy jste tam nic neudělali. Jo, vy jste tam já jsem se posudul, ale k té raketě, dvakrát jsem tam byl u té rakety. Co? Chce se mi úplně nehorázně připnout. Je tak. Počkej, víš co, jako tam... Já budu teďka podporat tomu. Pokračuju. Co tady s tím budu to skvát. Mám nějakého heavyho? Nemám, ty škoda. Myslíš jít třeba za heavyho? To neumím vůbec. Tři. Škoda. Tak? Tak já budu trojit za medika. Jo? Asi ne. Kde seš? Hej, Pyro je tu. No to vím taky, už jsem skoro mrtvý, já jsem zvolený. A bude burn. Sakra, to bude se. Nevadí. Já tu jen tak zecu postavím 4. Ať to vypadá jako, že jsem se tu schovával chviličku.
ale mezi tím se mi postaví tenhle portál. Jsou urdou krafitě. Já to tu držím, to tu. O, někdo mě sejmu. Aha, nějaký borec. O, jasný. No každopádně ten portál je funkční. Jo? To je fajn. Na druhou stranu na to, na tady tím čemu teda není, že jsou na raketě. Tak je tam jdu postavit tenhle. Au. Nyní Tak? Jo. Jak to, že tak rychle? To se nedá, oni jsou dobrý. Oni jsou fakt hodně dobrý. Proč? Protože oni prostě chodí spolu. Jak jsem to tam viděl, tak jich tam bylo 10, nevím. Oni tam byli snad všichni. My jsme tam byli kolik, já jsem tam byl a byli tam vaši dva lidi. Takže bohužel, musím jít. Tak já půjdu za snipera. Budu tu horší cestou, já si vezmu. Budu troll, já si vezmu normální backburn. To je nejvíc troll zbraní, kterou znám. To tady s tímhle, s tím mi to ještě lehce jde. Ještě lehce, no. Sniper, no. Si to je dobrá volba. Jechni. Zhoř. Zhoř, zhyni. Neutíkej mi. Já nevím, já tohle to hraju poprvé, tak nevím, co se tu má dělat. Nebo. Jdi. Au, dostal jsem. Je, dostal jsem quick fix. Já budu z Amerika. Co? Když tady to zatrhnu. Hej, máme tohle, sebrali nám to. Ne, my to máme. Jo, my to máme. Protože máš červené. Je, tam je červené, jo, sorry. Aha, tak vy jste nám to sebrali, ne? Co vy? Ty jsi červený, ne? Ne, jsem modrý teraz. Mě to hodilo. Oh, co to bylo? Jsem nějaký průhledný. Aha. Když jsi mrtvý. Oh, dostal jsem raketomet. O, oh, dobře. Original. Víš, co to je? Original? Ne. To je Squake. Au, duma. Tak já si dám... Co si mám dát? Já zkusím schválně toho borce, co tam bombarduje, to je... Který? To je... Tenhle ten to je, to je dvojka. Tak, já si to počkám na heavy, jo, naše, jo. Takže tak už jsem spal, nebo jsem házený. Ty vypadá jako kdybych měl velice něco vytuněného. No však jo, však to si tak nosím v tom. Ach jo, no. Jo, ale jakože, proč je to zrovna uprostřed obrazovky vůbec, nic by to jako nepřipomíná. No, to je právě, že z toho Quakea. Že ono to tak kdysi bylo, ne? Že to bylo prostě uprostřed. Oni to tak schválně nechali. Fakt střelím sám sebe, to jsem taky dobrý. Ups. O, sakra. Vůbec jsem ale nedostal. Aha, co to má za trumpetu? No jasný, určitě ti věřím. No, no. Já jsem si to myslel. To bude tak. Proč jsme proti sobě, tyjo? Protože team balance. Oh yeah, brandy jsme vám to na ty smůj. Jsem křivý jak já jsem hold troll za medika. Tak mě to nezabije. Tak. Ale vůbec nehoří. Au. Tak nechci umřít zase. Kolik mám killů? 3. Jsem tak dobrý, až to bolí. Kolik máš ty? Já mám jenom 4 a 12 mrtvý. Ale já zase mám 10 asistenci, víš? Já teďka hraju za medika, takže... Ty máš teďka 13 skore? Wow. Au. Kude, nedáří se mi, jak to? Se mi nestává takhle. Víš? Fire!
se nalepí přece. No. Teď bude ty hry. To asi nebraní. Oh, já bych stál. Ne, neobraní se. Ha! Prostě aspoň jsem se zabil. Ne, on mě zabil. On se mě zabil. Já jsem tě zabil. Jej! Dostal. Vyhráli jsme. Dostal jsem tě. Poprvé jsme vyhráli. No, já to přežil. Jej, já to přežil. No, já to taky dvakrát přežil, no. Ale konečně mám 6. Skoro 6 tu. Já mám 6, ne. Nevadí. A proč si furt proti mě, sakra? Říkám, vybavím, že to je 10 na 10, to nebyl 10 na 9, teda 11 na 9. Jo, ale že v Robocraftu třeba, tak... Jo, Robocraft je Robocraft, tohle to je víc jiná, víš. Ty máš Robocraft? Ne. A nezahrajem? To se stáhnu. Oh, pěkně! Tak ten byl úplně do běhu. Ty jsi mě dostal. Hej, kámo. Tak ten byl úplně do běhu. Tam někdo se vracel a úplně... To jsem byl já. Ty se zvrátil? A úplně do běhu, ne? A úplně jsem vystřelil a úplně kill. A úplně aha. Stává se. Úplně jsem nechápal, jak jsem se trefil. Ale dobrý, dobrý. A to je, která kytě se nedostanete. Uvidíme. Uvidíme. Au. Že by raketka? Že by náhoda? Hej, jak se sem dostal? Ty vole, jsem se zase nevšel. Proč, protože pyro. To je nejvíc troll. Klasa. Hej, ale ty to aspoň slyšíš, jak to, že já to neslyším. Učkejte chviličku. Tak jsem zpět. Ještě zkusím možnosti, jestli to tohle. To je možnosti. Kde se nastavuje zvuk, prosím tě? Nastavení. Pokročili možnosti. Pokročili možnosti. Dole. Tady tohle co? Aha. Aha, ne, tak promiň, tak možnosti. Vůbec. Zvuk. To je tady, jsem slepý. Aha, hlasí to z hry nízká, já to vůbec neslyším, ale. Au. Jsem mě štěstí, jo. Jak to, že to vůbec neslyším? Počkej, zkusím vyměnit sluchátka. Ne? Tak tím to není. Přepnul jsi to hlavu vůbec? Jo, přepnul. Ah, už to slyším, jo? Paráda. Jej, výhra. Jsem to smluvil trošku moc, jo? Ups, no tak já trošku nechápu. Dostal za tu. Trošku. Aha, tady jsou taky nějaké jiné cesty než já, co chodím. Co je to? No, no, no. To jsem ještě nebyl. Doufám, že to umůžu hned. Paráda. Osu už mám. Oh, nafka. Au. Nafka. Tak když jsem nafku, tak jsem to udělal. Máš? No, nezabil. Ne. Počkej, kde seš? Zase jsme proti sobě? Jaj.
A je to Capture the Flag, jo? Ne, to je Special Delivery. To je vlastně, to je raketa. A Capture the Flag... Ups, teď jsem fake. Capture the Flag, to máš vlastně to samé, jakože podobné, přizít kusy. Ale musíš ho donést vlastně do svojí... do svojí base, do svojí základu. Ale mám další skoro? Nemám další, ty, ale... Hej, víš, se trošku nedává smysl, když máš... jako když se prostě přihlásíš do té hry a už tam jsi jednou, tak prostě si tě za furt přehazuje, takže jednou máš, že jsi čtyřikrát vyhrál, jednou máš, že jsi dvakrát vyhrál. Why not? To je ten team balance, ne? Nemají moc dobře vyrušené. Nevadí, stává se. O, pěkně! Stává se, ale dost často. Moje! Tak, právě jsem počít. To je fajn. Musí našemu slavnému týmu. Ale ty jsi modrý. Já jsem červený. Ale mám 12, mám 12, hele já. Já mám 24. Nevadí, ale dohání tě. Asi? Jo. Proč se to nedá sprintovat? Bohužel. A čím je to Robocraft nebo co? Tam máš tohle, tam máš tanky, které si sám postavíš a ty si můžeš různě vylepšovat, máš tam prostě různé kostky a různé zbraně. Říkáš podobně Minecraft, jo? Ne. Podobnost jenom s kostkama, sorry. Ano, teď dostal kryt raketu, to mě poslal. 17 skoro. Ale jako to bylo troll, protože si prostě dostal random raketu jako. Já, to bylo pěkný. To bylo hodně o nahodě jako. To ti nezbaštím jako, že jsi to měl vypočítané. Takže ne. Já jsem tam prostě šil. No však jo, já si dostal prostě random raketu jako. Ale prostě to vyšlo. To teda. Já chci pnu. Kamo. Ach jo. Poznaj ty mě vyšasla. Hej, ale víš co sranda? Já zajdu za roh a prostě vystřelím a já ho trefím normálně. Jakože vystřelím, zajdu za roh a trefím ho. Ani nevím, že jsem po něm pomalu střelil. To je docela dobré. Hej, ale ten, jak bych to řekl, helfer prostě, nevím, ten mechanik, ten je hodně dobrý. Ten co je s náma. Zima. O, pěkně trefá. 17, půjď, ale. Nevadí, stává se. Mám na skutí za body, když jsem blíž. No, stává se. Náhoda. Vždycky jo. Au, jsem ho dostal ze zadu. Stál jsem to ze zadu. Žádný dvoj smysl. Žádný dvoj smysl, vůbec žádný tam nebyl. Jsem dostal to brokovnici ze zadu, do ksichtu. No, do ksichtu ze zadu, tam jo. Trošku jsem to poplet. Nevadí. Nevadí. Stává se. Tak je. To má pegáčka. Tamhle je ta svíčka. Umři, jej.
Umři. Ty. Vejde. Tak, to máš za to, že jsi mi dupnul kritickou raketu do psíku. Což mě pěkně nasralo. No tak jako, takhle úplně random, ne? A... Jde brek. Au. Scouti jsou tež nepříjemný. Vaši, jo. Jo, stává se. Je to zajímavé. Já prostě většinou... O, pěkně. Zase random raketa, prostě ta power, víš co? Chyli raketa. No, ale... O, pěkně, teďka jsem někoho trefil ve vzduchu. Aha, dominuju někoho. Jej. Dobrá. Na někoho jsem ještě zapadl. Ty, hovám, zhoříš? Kudy máš životu? Zhoříš, zhoříš, nezhoříš, ty, hovám. Nezhořím. Ale vy tam jste vždycky... Aha. A my máme dobrého snipera, no. Málo Mordor? Ale nikoho dominuju, Woodman. Vy tam na té plošině jste úplně průhlední, vy tam jste vždycky 3 nebo 4, jako. To vždycky stačí 2 dostat. No, no. Vždycky ten třetí měl dostane, no. No, ale jako 2 ze 3, proč ne? No jo, no, proč ne? A ty jsi so... Ah, to je... 13? Smula. Co? Nechneš. Stále. Neměl šanci. Úplně jsem ho, spát. Direct? Na oko? Au. Co? Direct na oko? Já si tak. Stále sova. O, pěkně, jak nadletěl. Když nechýš pod ně, chodí, nebo do jeho nohou když tak. Tak vás těžce brání, ne? 22 mám. 35. Máme dobré, no, asi dobré. 36. Ne, scouty ne. Hele, dalšího dobu, ne, parada. Pojď, třetí, yes. 32 bodů, proč ne? Co? Vůbec? Vůbec je tady ten, které zamordovač první. Ale no tak, jo, pojď sem, kamaráde, dechni. Ale trefil jsem ještě ve výskoku jednoho. Jo, mi jsi malem zabil, ale máš smlouvu, nezabil. Ještě jsem je zjistil. Za to what? A za tý doby jdu 2 lidi. Já dokážu. A už mám 23. Fakt, jo, mám 41. Tak mi trošku ti vyčítám, ne? 41 to je kolik? Ne, to... Nechte tu raketu. 41 to je kolik? To nevím. Au, nech mě. Asi si vezmu broci. Asi si to by něco bude? Jo. Fajrovi? Jo. Myslíš? Ne. Já si nemyslím. Co? 23 mám furt. Nebo nemám? Fajro, já mám 42. Jsem třetí z vrchu. Nevadí. Většina se mi daří. Já prostě nejsem ten helper, no. Pěkný. Jej, ta se má. Ne, on se mi pomstí. Je to inženýr. To, je to skambej. Stojí zádu za. Aha, bude si tu postavit dva portály hned vedle sebe. Ale no tak, tak, to snad ne, tam. Já si nemyslím, že, ou ne, frajer, chtěl mě dostat, ne, mě dostala ta, jsem tady na blbá. Ale máme tu nějakého dítka, co tu vidí, a ho zabil, nezabil jsem ho, ale jak to, že mám 25 skore? Je tak zecu. Mám 45. Stává se. Ale víte, zajímavé, že já to vždycky stáhnu tak třeba na 12 a pak mi zase utečeš o 20 a pak zase na 12 nebo na 3, ne? Včera se daří... A nevím, že tak trafili zadu. O, ve výskoku, pěkně, pěkně. Vy vždycky dostanete ten blbý kufřík a máte smůlu, bo to vždycky udržíme. Zi, yes, jedem.
Pojď, pojď! Jeee, druhý! On mě z... LOL, tak to mě posel. Co tyka zabil to? Ne, kamo, on mě ve stejné sekundě zdominoval a já jsem mu to se pomstil, ne? Bylo to zvařil. Tak to je, tak. To bylo pěkný, bylo. Kolik mám, 23 body. Tak jo, no. 26? Nevadí. Ty máš 23 body. Ne, 20, 29. Ne, 20. Ne, já se to nevyznám. Pěkný. To by se mi to? O, pěkně, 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 pěkně. O, pěkně, tak ten byl pěkný. Tak, až tak. Jo, ten tam úplně skákal, ani jsem nevěděl pomalu kam mířím a úplně přesně jsem ho trefil pod nohy. Au. A ten byl pěkný. Ale už jsem druhý z vrchu. Stává se. To by chtělo nějaký teď. Aha, bez střepy. Aha. Tak teď už jsem ti utek víc jak o 20 vodů. Nevadí. Jsi moc dobrý. A nejsem dobrý, spíš nejsem dobrý. Tak. To hraju s nubama. Teda proti nubům, tak. No sorry, ale aby prostě stali si vedle sebe úplně. Vedle sebe a prostě jak trefím jednoho, víš co, jak zapalím všechny tři a prostě jde do mě jenom jeden, ne? Nepochopíš. To je to ne. Trochu trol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 . Je více nejhorší? Já prostě střílím po těch dalekých, ale prostě ti, co by mě měli kryt jako zblízka, tak prostě oni nekryjou. To jsou úplně párci. Nejlepší. No to ještě slušně řečeno. To jsou ti hráči, kteří ti nechají kill, víš co? Musíš jí zabít. Jasně. Hlavně, že pak najednou pode mnou jich je 6 a úplně jen tak zec, zabij si je, zabij si je. No však jo. Kde je to, co mě dominuje? Jelonimo! Ne, dostal mě. Hoř, prosím tě, hoř. Shit, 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 oh! Jo, já jsem tam šel asi po 4 a zabil mě jeden z vrchu, já vím, že tam byl jeden. Prostě jeden proti jednomu tam byl a on si s tím vypomněl, víš co. Musíme udržet. To je celkem dlouhá hra teraz. To ano. To je zas tak super. On to zas tak super, je? No a vy teďka nejste tak super. Protože když jste nám dominovali hned za 2 minuty a teda jsme to zvíli. Tak je to tady. Shit, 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 zabij si ho! To byl kdo? To jsi byl ty? Ne. Ne, já jsem, tady jsem u kufru. Ale mám 28 skoro. 58. No prostě nemám toho borca, no. Tady nemám žádnou rychlou zbraň. Prostě Broxel mi to nejde. Já potřebuji normální pistolku malou. Nemá nějaký borec malou pistolku? Pistolku. To je co? To je úplně ta první klasa, to je strašně rychle na to malý dílo. Aha. Je to pěkné příjemné. Ale počkej. Ne, já jsem ani nedostal. Skvěle, já to zkusím. Kamu, já jsem nedostal ani assist, tak to mi prostě. Pět. Ale to se mění tím, ale tak já to zkusím. Tak musím tam na pistole. Máš? Dej, yes. Že se to nepustilo. Jo, mám tu pistol. Elia. Doufám, že má dobrý damage aspoň. To nevím. A my tu teď samotná vyhráme. Nemožná. Vyka mu. Oh, sice jsem nikoho nezabil, ale 40 načnul. Počkej. Vyhraj šla, pojď. Jo, dělej. Tak, no tak, ten se. Dělej. Prcím tam ten. Yes, vyhraj šla. Tak, taky boost, tak jsem dostal ten akci. Tak to je fajn. Tak co? Máte bejzu. Tak
Je 61 bodů. Ale prohráli jsme. Teda vyměníme se mapa teraz. Každopádně docela good job, ne? To jste měli prostě náskok, jako to bylo celé. Ty dva body, jako. Bo jsem hrál s trolama, kteří to podle mě neuměli ani hrát, jako. Když jsem to viděl, vy jste prostě dostali kufler a za dvě minuty jste vyhráli, jako. No a vy jste jednou sebrali jste kufr a hned úplně hotovo a úplně, jako kde to jsme, víš co? Ale ta poslední, ta byla pěkná teraz. Teda jsme to dlouho hráli. Co se počkej, modří? Červení. Ne, modří. Tak, fajn. Já si beru svého. A já si beru mojeho oblíbeného. Jo, teraz vlastně hrajem ten Capture the Flag. Vidíš, máš vlastně dole body, tady toto. Hraje se dolčí, vlastně každý má svůj kufr. To je vlastně tady ta intelligence, jak se díváš. Tady toto, intelligence. A to musí vlastně bránit. On to nesmí vzít a my musíme vzít ten její. A doručit ho k tomu našim, víš? Hej, víš proč mám rád tohohle z toho otroka, nevím jak se jmenuje? Ten co staví prostě? Inženýr. Jo, inženýra. Protože za prvé umí stavět. Za druhé má broxy. Ta je sice taková nepotřebná, ale dává docela dobrý damage. Za třetí, když tam si se koukáš, tak na druhé mapy stolik, s kterou já umím úplně luxusně. Luxusně. No jo, se stalo. Já tady si ještě hodím. Aha, jsme to prohráli? Ne, proč? Jen tak? Ale náš kufřík byl teda sebrán, no. Teraz mám sebrán kufřík, ale ještě ho ne, to nebude. Takže úplně. Kde ho najdu? Kde je? Ty jsi... Já jsem s váma. No, dobrý. Ty jsi první? Jo. To je jenom toto. Podle jména, které jsem. Teraz už je to podle bodu. To jsem dostal dva. Au. Oh shit. Ale mám jedno. Já taky. Ale za to mám i jednu asistenci. A ten druhý měl být můj. To měl někdo sežral. To byl hnus. Škoda, že to nemají obodované, tak jako když máš vlastní kill, tak dostaneš třeba dva body, když máš asistenci, tak jeden bod. To by bylo asi mnohem lepší, ne? Potom vlastně až skončíme tohle, tak bychom mohli zahrát, teda zkusit, nevím, jestli jsi to hrál, Man vs. Machine, že to ti robotí dál. Víš, co to je? Ne. To prostě je co-op, se dá říct, co-op proti robotům a ti roboti to je počítají. To nevím, víš? Aha. Prostě hraješ třeba tady proti robotům. Taká blbost. Můžeš si vlastně vylepšovat, takže aby tvoje zbraně byly silnější, rychlejší, to rychleji nabíjelo. Pro inženýra tam má, že aby budovy měly víc životu, aby si mohl generovat vlastně sám sobě kov. A kolik je čaj? Čas? Nevím, kolik je čas. Dostaň. Za 17 minut budu 3. Tak ještě tak, dejme tomu, 5 minut a pak půjdeme na to, jo? Tak to zase pak není 10-hodinové, to video. Už teď si myslím, že to je docela dlouho. Nehladí. Každopádně fakt natačím. Co? Prohráváme. Jo, já vidím. Já si tu ještě udělám základu. Když nemáš topky na tom. Někde vydáme. Se mi vybil mobil. Já, když na konci myslím. No, tak vybil se mi prostě mobil. Jsi troll, kamarád. Teda mobil. Jo, mobil se mi vybil, já jsem tam měl na mobilu vždycky stopky. I tak. Ještě nám to někdo prošel. To bych taky, že jsem ho zapadl, ale nevím, jestli dobře. Asi ne, bo mi to nedal. Jo. Každopádně postavil jsem stanici. Víš, že by si měl správně... A počkej. Wow. To mě štěstí. Hoř, prosím tě, zhoř. Kdyby si tu stanici a to všecko měl mít u toho kusíku všecko. No, tak to nevím, ale já nevím kde je, já jsem ho zatím nenašel. Ježiši Kriste, za co?
Aha, ten tu má nějakou úplně ultra mega super zbraň. Pompsen, to je pro zbraň. V podstatě nepotřebuješ na boje, to si prostě natáhneš a střílíš. Ale jakože by to bylo dvakrát efektivní. Aspoň mě to nevyhovovalo. Tady někde? Co? Tady někde je tam ten? Kusit? Teď jdeš na jejich bejzi, jo? Ty musíš bránit náš, ne jejich. No však jo, ale já hledám ten náš kufřík. Tak. Tam si dělal vlastně podle těch šipek. Ty vole! Co? Tam ty si... Je tam taret. Tak ty si uženě, ty nesmíš, jakože jí bylo. No však já hledám... 2-0 tohle to ne. Ach jo, první kolo je jich. Počkej, ale teď si dělá. Teď si úplně musím zjeli přičíta. Pokud tam nebudu být žádný taret. To bych úplně nasral. A není kdo, já sám. Tak jí. Sebral jsem to. Teď jenom to musím donést. No jsou tam tři, jo? Nebo byli tam tři aspoň. No, teď po mých posledních půjde celý tým, jo? Takže... Mě to dvakrát nepomůže, že tam dojdeme. A pejč. Je, tam nejde, tam bych jim cel. Kde jsi? Já jdu sporem. To neřeš. Nebudu mě najít asi ten, tam. Je tam jeden v trubce. Dva tam jsou. Tak už jsem mrtvý. Ten jeden teda. Nazdar. Já jenom procházím. Já jdu jenom odezvat svůj kufřík. Myslím, že to mě ještě jedna dva. Vůbec nejsem pro. Ne, protože já jsem se vyhnul tomu. Heavymu, ne? Jo, počkej, pojď sem. No. Ne, oni mě dostanou teraz. Ach jo, dostají mě. Bohužel. Tři tam byli. Scout? Byl tam. Ten. Scout? A byl tam ten, byl tam i Heavy s tím. Sobírem. Myslím, že nemá šanci. Ne, proti scoutovi ještě zbyt blastrem nemá šanci. To je potom tak rychle, že to nemůže ani vidět pořádně. Na counteru bych měl šanci. Kva. No na counteru, a tohle není counter. Skoro dva. No. Kovcugir, pojď sem. No, kde je ten? Kde je ten? Au, dostal jsem rek. Jsem dostanu zpátky, aha. Kde se tohle, kde je ten kufřík? Ty víš, že to je jedno, mě už tam stejně mají. Jo, ale kde se, kde zůstává, nebo kde je? Tam běž podle těch šípek, co tam jde. Tady? Pořadou. Tady bývá. Ne, tady nebývá. Takže dál. Dále, nestřílej po mně. Teď si myslí, že se spájíš. Bohužel. Tady někde? Tady někde, ne? A teď tam, no, jak teďka on vyšel. No tady jako, jo? No. Kámo, tak tady bych to nikdy nenašel. No, to musí najít, ale. No, jak to trochu rádi. No. Tady je to tak, aby ti prostě nemohl... ten, jak se jmenuje. Aby ti nemohl rozbít... No, si nespomenu ani za živého boha. Jde moment, vy prostě jak trefí tu bombu, a ta se odrazí od stěny, ne? Občas. Tak aby to nerozbila. Kde se může tohle? Kde se může nabrat věci? A tady už nic není. Ti to ukážu prostě. Potřebuju tohle, potřebuju se dostat zase zpátky nahoru, abych si mohl nabrat... Jo, tady to je. Jo, mám stovku, paráda. Tak. Nechci Battleman, se chci. Chci zpátky. Ach jo, nevím jak se dostat to. Víš co, borec si začal stavět taret, ale nepostavil si prostě tu stanici. Všech první se staví taret, potom je stanice. Pro realizma? Ne. Ne, já mi prostě se dotýval. Teraz dostanu od někoho palice, ne? Si mi trefili palice. Aha, a teďka po nich nestřílí ty... Teďka po nich nestřílí ty tarety? Ne, protože jsou jakoby vypnuté bez problémů. Hele,
To se hraje? Jo. A já mám furt postavený taret. Da fuck? On se ne, dokud ho nezničí, tak není zničeno. Mhm. Takže kudy se tam zase dostanu, prosím tě? Po šípkách musíš jít. Wow, vůbec jsem malý. Ach jo, jsem dostal. Já se zase zabloudím. Ach, tady. Dostal jsem na prdět. První tady se podle hry. Já mám dva furt skore. Já mám 16. No. Ach jo. A už se mi zrušil ten taret, tak nic. Mě to vždycky tak hloupě spadne a konečně mi to spadlo normálně. Víš, úplně na špatném místě vždycky. Když jsem se proběhl celý ten, celou rampu, mě dostanu. Supply, ne. Tady to. Nevál do mě odečky. Tak. Nějaký červený týdek. To je ona. Ty jim zabral, vidíš? Aha. On je malo životu, potom byl červený. Vždycky, když někoho vidíš od naší, tak vždycky po něm vyšpce. Takže to může být klidně spáj nepřátelský. No právě, jakože. Pak to celkem bolí, jakože. Jo, už jsem to postavil. Teda to trošku přesunu. Tak. Uni. No tam ani nejsem tady. Já vím, ne ty, ale tady ten borec se tu stal. Tak. Ty. Tak jo. Tak, fajn. Počkej, schválně, dá se postavit na ten stůl taret? Myslím, že jo. Ty to ukážu, počkej. Počkej, pojď. Já tady postavím další. Já tam postavím na ten stůl taret. Hele. O, dobře. Ale je to troll, je to blbost. Proč? Protože z těch dveří ty může rozbit a z těch druhých taky, to musí jít dát do rohu. Tak já ho dám sem. Ne, to je moje místo. Ne, já ho dám sem. Mizni. Já ho dám sem. Když tak tady jsem dal healing station do toho Lonsorova. Tak jo, tak budu. Budu troll. Ej, můžeš tam prosím tě, můžeš sem dohodit ještě jednu prosím tě healing station? Počkej. Víš co myslím? Sanctuary nebo nějak tak způsob. Dispenser. Dispenser, jo. Dispenzátor. Dispenzátor. Tak. Dispenzátor? Aha, tak teďka už to nemají šanci ukradnout, ale. Myslíš? Já bych neřekl. Budu hodně chytří, tak nás mají. Úplně vrstí nás mají, když se jí. Co? Víš co, z jedné strany přijde demonem, uvalí to tady někde do stěny. Počkej, uděláme tu výstup ještě. Hej, a naše portály nemůžou portovat červená, ne? Můžou převačené spálit, maximálně. Aha. Že bych tu udělal portál, víš sem? Můžu to udělat? Jo, můžeš. Tak já to dám někde ale doprostřed, co ty na to? Jo, jo. Ale oni vůbec tady nejdou, víš, oni jsou blbí, ty píš. Nikdo nás vůbec nejde. O, teďka červený. To je pyro. Toho nejdeš. Ale rád si dám kill. Au. Jasně, ale on tak... To je taky nejde. Ne. To by si musel věřit víc. No, tak pokud prostě tady jenom přijde a bude valit do nás těm, bude jenom do nás mlátit flerganou, tak nás nezabije. Což je fajn. Já zkusím přesunout ještě ten portál, ne? Víš, že můžeš pomáhat těm přátelům, jakože stavět ty budovy. Jo. Jo. Jdu si zastřílet ještě, jestli někoho najdu. Víš, ale oni teda byli oni blbí, protože do nás vůbec nešli. Jo. Zase budem stavět? Můžem. What's the time? Počkej, what's the time? Stavím 25. Ještě máme časík. Můžeme
Hlavně nějaký borec tu staví rovnou úplně před dveřma? Ano, si to tak dělá, to je taková taktika. A proč? Protože si hned rychle doplníš jakoby zásoby, že prostě jenom přijdeš před dveře, první to postavíš celé. Ups, teď jsem to jasný. No, jsem to. Co to má? Co? Jsem to dostal. Jsi ještě neviděl? Co? Já jsem ani neviděl, či mě dostal jako. Oh. Jo. Mi to spadne, ty vole, tady. To by tak šlo. Tak. Já už jdu. Tady je, že se pak asi plína tam zůstane. Mám mi plus 3. Píčky, ukaž ten klíč, ty už máš nějaký vylepšený? Dvakrát vylepšený nebo jednou jedno? Já jako vylepšený. Já už mám vylepšený klíč. Ty jsi mal takový úžasný. Ne, ty jsi prostě dostal Eureka efekt. No a to je co? To není vylepšený? Ne, to je prostě jenom jiný. To není vylepšený, to je prostě jiný. Každý má vlastně, každý ten klíč má něco jiného. No ale jakože nějaké bonusy. No, každý má jiné bonusy, no tak si to. Je to jeden venč třeba rychleji staví, druhý prostě když ho hitneš, to mám třeba já. Když třeba je někdo a jde proti mě na blízko, myslíš si, jaký je to frajer, já ho tím dupnu, aha, tak mu to hodí blíbí. Ty je fajn. To co? Prostě začne krvácet. Jako když to. Nějaká ženská. Jo, já chápu. Já jsem někdy South Park. Jo. A moc jsem se to nedíval. Jak to říkal ten, ne? Nevěřím ničemu, co krvácí 5 dní a nechýče. Tohle hlášku zrovna znám třeba. To je tam pro hlášku. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit! On mi to všechno zničil. Už tam, co to má? Už to máte dole všechno postavené? Panic attack. Předně jsem nějaký dostal. Vidíš? Wow. Já jenom dozorám dostat Tinker. Tak to ne, to nechceš. Ty jsi šmej. Proč? To jsem vždycky chtěl. To vypadá s tím pěkně. Jaký. To tak? Ty vždycky musíš přečíst, na co to je. Aha. Tak já už vím, o, oh, bacha, nějak, už jsou tady. Jsem nějak zabloudil teďka. Jsou tady aj nefrajera, to říkám. Já tam půjdu k tobě, ale... tady není moc. Hej, já tam půjdu k tobě, ale trochu jsem zabloudil. Nazdar, kluci. No, z výsosti sex. Největší jsem ve, když si stoupneš na tu, tak jsi sem prý. Proč? Nevím. Takhle jsem jde. Jak se tam sakra dostanu? Běž za ním. Jinak je jich to hodně, jo? To nevadí, já se probil. Je jich to strašně moc. Já se probil. Ještě, já už jsem chci. Už jsem se probil. Jo, jaj. Jde se to tam držel, jako dlouho. To bylo jak na hajzlu, taky to držíš dlouho, dokud nepovolíš. A to, že jsem dostal kutka předtím, tak to zná. Ale řekl jsem to vtipně. No to teda jako. To bylo. Ach jo. Ten se ještě furt nechce jízo. Doufám, že nechci jít. Tak díky trole. Co? Nějaký borec tu vedle mě stojí a neopravuje. No, co pravuje, tak. A já ani nic nemusím dobře. Tak. O, nepřátelský kupřík byl u kořistě, zajímavé. Tak moment 2-0. Tak zkusíme. Potom můžeme zkusit ten na dvě dvě mašiny, jestli chceš spolu. Zkusíme, no. No tak záleží na tebe, jo. Tak pozor, uní, takhle. Potřebuji tam postavit něco. Toto vás uní. Yes. Ups, jsem napřed. Pohoda. Kokos.
Musíte napsat česky, že nějaký ještě hodně, nějaký nějaký... To je jedno. Je mi to úplně jedno. Jaký Němec, prostě... Krup idiot. Já když žeru ty lidi, jak prostě nedáří se, ne? Je nejhorší z týmu, má nějaké skóre a la 1 nebo 2, má 5 kilů a 40 smrtí. No. A říká, že prostě noob team, idiot, víš co? A taky úplně nadává všem, ale prostě on je ten nejlepší, víš co? Vždycky ten žeru, jako, taky lidi. Právě, no. Ty jsou fakt ti nejlepší, jako. A mám udělat portál odsud nebo sem? Sem. Oh, pěkně, teďka jsem to vyřešil vlastně. Tak to hodím sem, jeden. Tak a teďka druhý jdu postavit někam. Oh shit! Oh shit! Aha. Zabilo mě moje vlastní sentry? No tak jasně, protože když jsi dvě hory hodí, tak ti toto... Tak to může být, no. To nevíš? Když ti můžeš dostat vlastní sentry, já? To bylo trošku trolelo. Tak teď jsem měl vytrol medika, jako. To on chtěl dělat kongu, ne? Myslím, myslím. Hej, a ten debil? Ten. Ten debil to postavil za mě, víš co? A mě to prostě... Mě dostal jsem za lidi. Jo. Teď jsem to potrolil. Já teďka jsem udělal portál od východu tam. To jsem teďka vyřešil docela. Když to ještě opravím trošku, tak ten portál to chvilku vydrží. To bude aspoň fajn. Staví se, postaveno. Jo, pěkně. Nemáš nějaký první. Já, počkat, tady tohle stejno. No, fajn. Sakra! Ne! To je. Telefon? Jo. Hadej, kdo to byl asi? Nevím. Že by spáj? Jo, takhle, tak to. Myslím, jako, že jmenovitě je si. Nějakého takového trola. Do H.E. To je úplně troll town, prostě. Yeah. Jo, a víš, že můžeš tam to ani zabíjet? Čím? Taunten. Věděl jsem to, že jsem to zapomněl, bohužel. Zase jsi tady? Jo. Se podívej, za sebe. No. Koukám na tebe. Aha. A když ho tím trefíš, tak ho zabiješ, nic tak. To se mi ještě nepovedlo, jako. Ups, I'm dead. Počkej. Pojď zpátky, ne? Ach jo, mate. Já jsem chtěl dát, on chtěl dát první video, ne? Takže, jedna do jedna. No já už tam nikdy jsem dal, prostě. No, když teď dostávám. Au. Jak to nevyspadne? Který je to můj výstup? Au. Teď mě dostal. Nedostal mě do neplán. Aha, tady nikdo není? Ne, myslím, že jsme dostali. Shit. Ale mám 4 kily, zabil jsem je aspoň. To nám taky něčemu určitě je, no. Když nahoře postavím ten portál, tak se můžem potknout dolů. Ještě mi je nezničili. Tut, teď jsem je postal. No, tak jsem je mal. Jasně, celé HP. Ne, ale jak on to rozbil, tak mě ti trefil, ne? Já postavím ten portál. Počkat, kde to jsem zase? Zase úplně někde jinde. Čili to máš dva spawny. Fuck.
Nevím proč, ale vždycky to tady spavnuje, jako v tom je ten většina. A kde je ten druhej, ať tam už dojít? Já vím, já to vždycky tak najdu, že to hledám po hodinu. Můžu vždycky většinou zabíjet. Ty tak postav na tom druhém aspoň. Co? Sakra, už ten výstup zničili. Jak to, že to nic nemůžu postavit? Že jsi na spawnu ještě. Tady to poznám, že už nejsem na spawnu. Teď už by si neměl na spawnu. Ne, furt jsem. Kašlu. Yes, dostal. Vyračná. Victory. Fuck to play noob. Fake play. Tak co, myslíme ten den? Kolik je? Nevím. Jej, to jsme trochu přešvihli. Nevadí. Tak nám dál nebo? Tak změníme, ne? Tak vlastně dej odpojit. Dej kooperativní hra. Na druhé vzduchu. Jo. A dej botcam, protože na man up nemáš jíst. A dej si normální. Co to je? Jsi dva slepý, že? Jo. Uprostřed. To v... Tady, nahoře. Nahoře uprostřed. No to je tady přirovnání. Aha. Uprostřed to je to. Záleží, co chceš, jako. Když jsi pro experty, tak ti říkám, že to nedáváme. Pokud nenajdeme dobrý tým. Nor... Hej, já to mám tak rozmazané, to nejde prostě přečíst. Normální, mírně pokročilé. Hej, to přečtu úplně v pohodě a tady na tom to prostě vůbec nejde přečíst. What the fuck? Vidíš to? To vůbec nejde přečíst. Jakákoliv normální mise, jakákoliv... Cítěl jsem, že to jde přečíst. Já to přečtu. Vidíš u tebe, to jde přečíst úplně v pohodě. Protože jsem troll a mám dobrou grafiku. OK, no. Tak. Počkej, utvořím skupinu. Pozor. Invite. Invite. A co teďka? Shift tab, dej. A dej tady. No a dál. Tak, chceš mírně pokročilou, normální pokročilou nebo na expert. Nebo mě teďka napadlo, co? Když už točíme tak dlouho, co kdybychom to stihli a udělali to v dalším díle. Můžeme. Tak jo. Takže se teďka loučíme. Jo. A v dalším díle naschle. Jo, zdar. Mějte se a... Určitě se těšíme na další díl a mějte se a čus!